Takže už se prý slyšíme. Můžeš mi to ještě potvrdit, že se slyšíme? Tak pojďme znova, prosím vás. Takže úplně od začátku. Pět minut jsem tady mluvil do telefonu a vy jste neslyšeli ani slovo, ale zase někteří z vás, kteří umíte odezírat, tak už to vlastně všichni víte a nemuseli jste poslouchat ten vlak, který tady za mnou projížděl. Takže my dneska opět experimentujeme, takže nevíme, jestli tahle chyba je naše nebo není, protože jsme prostě opět se pokusili rozšířit počet míst, na které vysíláme, takže uvidíme, jak to dopadne. Toto je pokus číslo 2. Takže pojďme znovu na ty zásadní informace. Naštěstí jich není hodně, ale jsou takové, že si musíme dávat pozor. Pan profesor Válek dneska ve svém vystoupení v televizi, pan profesor Válek z TOP 09, to je ten pán, který teďka systematicky lže jak o nás a o Volném bloku, tak o Ivermectinu nebo o vakcínách, tak tento pán, který měl být společně s panem Ferim tváří vakcinace, tak říkal, že chce ve středu na mimořádné schůzi probírat něco ohledně právě vakcinace. Ale protože ta schůze, která je svolána ve středu, je svolána v takovém režimu, že se na ní nedá měnit program schůze, tak my budeme muset hlídat, jestli náhodou nebude nějaká další jiná schůze. A v tom případě bychom se bohužel nemohli zúčastnit té akce, kterou plánujeme ve středu, tuto středu v 17.30 v Ostravě, protože tam ta je první mimořádná schůze, tam už je jasné, jak to hlasování dopadne, to my víme, to jsme si zjistili u kolegů, naše hlasy tam nehrají žádnou roli, takže si můžeme dovolit prostě místo toho spáchat propagační akci Volného bloku v Ostravě. Buďte prosím vás napříjmu, my vás budeme pravidelně informovat, jaké jsou další výstupy a další informace. Ale vzhledem k tomu, že my víme, s kým bojujeme a víme, že ta covidová mafie nespí a neustále se snaží prostě dostat něco, buď to do našich hlav nebo přímo do našich těl, tak je nám naprosto jasné, že oni jsou schopni svolat na středu, když budou vědět, že my plánujeme akci mimo Prahu, tak jsou schopni svolat jak ten volební zákon, tak cokoliv jiného, proto budeme ve střehu. Druhá informace, ta už je prostě na ostří nože a bude hodně záležet na rozhodnutí každého rodiče a na rozhodnutí každého z nás. Vláda otvírá registraci na vakcinaci pro děti, tuším, od 15 let. Prosím vás, kdokoliv z vás navakcinuje svoje dítě mRNA vakcínou, mu ubližuje. Ubližuje mu, není to názor Lubomíra Volného, je to názor dvou profesionálů v oboru vakcinologie, jejichž názory jsem zveřejnil dneska v živém vysílání na několika kanálech. Prosím vás, prohlédněte si, toto video já umístím jako první na stránce Volný blok, takže se pod nimi můžete podívat na ty další videa. Nejsou to názory Lubomíra Volného nebo Mariana Bojka nebo kohokoliv jiného. To jsou názory profesionálů v oboru, kteří jsou přesvědčeni o tom, že vakcinování dětí se musí zastavit, protože je nebezpečné. Jsou to profesionálové v oboru, kteří nemají co získat, protože ona neexistuje síla, která by je mohla podplatit, aby bojovali proti vakcinaci mRNA vakcinami. Ti, kteří dnes bojují proti vakcinaci mRNA vakcinami, to dělají z čistého přesvědčení odborného a z čisté profesionální zodpovědnosti. Všichni, kteří takto vystupují veřejně a všichni, kteří takto bojují, těm všem pravděpodobně bude jejich kariéra zničena. Oni z toho nedostanou ani korunu, nedostanou z toho ani dolar. A všichni, kteří propagují mRNA vakcíny, za to dostanou zaplaceno. Tam to nedělá nikdo, protože by o tom byl přesvědčen, ale protože z toho bude mít vždycky nějaký profit. I ten poslední obvodák, když do vás bodne tu vakcínu, z toho bude mít profit. Tak to prostě je. Tak to prostě funguje. Takže poslechněte si prosím vás ty dvě videa těch dvou profesionálů. Zajímá ten kanadský profesor, to je prostě odborník, který celý život pracuje právě v oboru očkování a vakcinologie. Prosím vás, stáhněte si link k tomuto Facebooku nebo k tomuto videu nebo jakémukoliv videu, které vás zaujalo a pošlete ho pomocí SMSky, pokud máte SMSky zdarma, každému svému kontaktu, o kterém si myslíte, že by je to mohlo zajímat. A pokud budete používat počítač anebo to zvládnete i z telefonu, pošlete jej i mailem každému,
o kom si myslíte, že by ho to mělo zajímat. Každému, kdo zvažuje očkování dětí, ale zároveň chce udělat správné rozhodnutí, tak jim to prosím vás přepošlete. To je za dnešek všechno, protože já vím, že vy to nevidíte, ale na mě tady právě teďka útočí zřejmě tisíce komárů, a proto pokud nechci, aby mě sežrali, tak zbaběle vyklidím pozice. Ustoupím do předem připravených pozic tam, kde se nedostanou, a rychle zopakuji, teda co je na programu a co se děje. My bychom měli ve středu mít 17.30 u Domu kultury v centru Ostravy u domu Vítkovického domu kultury 17.30 akci volného bloku. Tam se budou podepisovat petice a vše, co k tomu prostě patří. Pokud ovšem zařadí sněmovna nové mimořádné schůze na středu, tak na tuto akci bohužel nebudeme my osobně moci dorazit, ale to neznamená, že byste tam třeba nemohli dorazit vy osobně. No a ta druhá informace je, že vláda otevřela registraci pro děti. Prosím vás, nenechávejte své děti vakcinovat bez toho, abyste si poslechli názory odborníků, kteří vám je říkají přestože to pro ně bude znamenat s pravděpodobností hraničící s jistotou konec jejich jinak velmi úspěšných kariér. Toto jsou lidé, kteří nejsou nikým placení, nemají nic získat a jediné, co chtějí, je to, aby se k vám dostali veškeré možné informace a chtějí, abyste měli šanci učinit to správné rozhodnutí. No a podle některých z nich vakcinace mRNA vakcinami bude zabíjet vaše děti. Takže tak to je. Prosím vás, poslechněte si to a pokud můžete, přeposílejte ty odkazy SMS-kami a přeposílejte je, prosím vás, e-maily, protože jinak se ty informace mezi lidi kvůli covidové mafii normálně nemají šanci dostat. Mějte se krásně a těším se na další setkání.